Petru zdar, přátelé, rád bych vám představil ucelenou řadu jednoháčků značky Wagner. Určitě jste si všimli, nikde tu nevidíte trojháky. Nevidíte je zcela záměrně, protože jsme se rozhodli, že trojháky nebudeme podporovat a že půjdeme příkladem, protože víme, že trojháky rybám způsobují zbytečné zranění a jednoháčky nám bez problémů postačí na všechny rybolovné metody. Tou druhou důležitou věcí je to, že jsme se rozhodli, že chceme mít nulovou toleranci plastu v našich baleních. Takže nenajdete žádný plast. Když tu krabičku vezmete, tak tady není žádné plastové okýnko, které byste museli sloupávat a třídit, protože popravdě moc lidí to nedělá. A krabička z papíru s plastem v jednom koši je to nejhorší, co se může stát. Takže recyklovaný papír, vzorový háček vepředu, který je přichycený přírodní bavlnou. Tady v rohu 4 PCS, což znamená, že v balení jsou 4 háčky. V okamžiku, kdy krabičku otevřete, mimochodem barva jediná, černá, netoxická barva, v okamžiku, kdy otevřete, vevnitř je papírová obálka konkrétně, kterou takto otevřete a vysypete zbytek háčků. Takže snažili jsme se jít co nejblíže k přírodě balení, které neobsahuje žádný plast. Jsme na to hrdí, jsme rádi, že se nám to podařilo. Tak, teď si pojďme něco povědět o typech háčků a jejich kvalitě. Takže máme 4 modely háčků. 4 modely v mnoha velikostech a i to z toho důvodu, že nemáme trojháčky, aby si tam každý suncař našel to, co potřebuje. Takže první jednoháčky je model Ebro, tak jsme je pojmenovali, protože jsme jim vždycky Ebro říkali. V různých velikostech jsou to velmi univerzální háčky, kdy nejmenší velikost můžete použít na rousnice, největší na velké nástražní rybky. Potom druhým modelem a novinkou v sumcařině je Live Bait Go. Je to háček, který má hrotovou část vyosenou o 10 stupňů, což znamená, že má velkou úspěšnost v záseku. I když ten háček je na těle rybky, tak vlastně ten hrot je vyosený a dobře tedy penetruje do tlamy ryby. A je také na dlouhém ramínku, takže je to perfektní háček, který můžete použít i na fireballové hlavy, kdy ji zacvaknete do té hlavy, přesto dáte latexovou bužírku a má to vlastně kloubkový spojení. Třetím modelem je velmi oblíbený Power Octopus. Je to tenkostěný háček, velmi lehký, ale přesto velmi pevný. Je to ideální háček na chytání s menšími nástrahami, které potřebujete příliš neponičit a aby byly dobře prezentovány, takže kalamáry, pijavice, nadaje, berky gilisty, žížaly, všechny tyto menší nástrahy, které pak na tom háčku jsou perfektně prezentovány, splývají tou vodou, krásně se otvírají. A posledním modelem háčku je Livebait Pro, což je dneska taková ta největší klasika od 1.0 do 8.0. 1.0, 2.0 to jsou perfektní jednoháčky na používání chytání s peletami až po tedy 8.0, 7.0 používání na větší nástražní rybky a jsou to přesně skvělé jednoháčky na herigové, tedy ty vlasové montáže, kdy máte dva různě vyúhlované jednoháčky nad sebou. Teď ke kvalitě těchto háčků, což je pro vás celé jistě to nejpodstatnější, protože sumec je silná ryba, která nedává druhou šanci. Pro nás bylo nejdůležitější, aby to byly neskutečně pevné háčky, lehké háčky, aby se neohýbaly a aby byly ostrý nejenom v krabičce, ale taky nejenom po jedné rybě, ale aby vydržely ostré. Tudíž jsou to háčky, které jsou vyrobeny z velmi, velmi kvalitní uhlíkové oceli. Mají dvojitou povrchovou úpravu, to je na tomto zajímavý. První povrchová úprava je Black Nickel, což je antikorozní vrstva a taky zaručuje dobrou ostrost. A druhá povrchová úprava je tato luminescenční vrstva. A je to perfektní věc, která vám, jak by se mohlo zdát a tvrdit, nezaručí více úlovků,
ale tento háček, tato hmota absorbuje světlo, tudíž když na ní posvítíte v noci a ten háček je někde v tlamě slunce, posvítíte čelovkou, následně i tu čelovku zasnete, tak ten háček stále vidíte a umožňuje se vám vyhnout největším noční můře každého slunčaře a to skončit na háčku, napíchlej se slunčem v ruce. Takže je to bezpečnostní prvek, který je fantastický, snadno detekujete, kde ten háček je, vyvarujete se tomu, abyste se napíchli na ruku a taky té rybě díky snadné detekci ho snadněji vyndáte. Bezvadná věc, rozdílová věc. A ještě jedna dost podstatná věc. Mnoho sumcových háčků jsou sice z kvalitní oceli, ale mají nedovařená očka. Což znamená, když ten háček pak navazujete bezuzlově, tak díky tomu, že je ta mezera, která je často ostrá, ale i když není ostrá, tak je to hrana, tak vlastně ten bezuzel nebo uzel zajede do té hrany a dochází k ne přetržení, ale přeříznutí vaší šňůry nebo monofilu. Takže u všech modelů háčků a u všech velikostí velmi podstatná věc je to, že všechny očka jsou dovařená. Doufám, že vám naše háčky přinesou štěstí u vody, že si s nimi splníte nejeden sumcarský sen a přeji vám Petru zdar a sumcům zvlášť.